Zaslechl jsem skupinu nepřátel, kteří šli mým směrem. Neviděl jsem přesný počet a neměl jsem vizuál, tak jsem se radši rozhodnul schovat. Skupina byla tvořena ze 4 nepřátel a už jsem měl dokonce i vizuál, jenže jsem byl sám a neměl jsem proti ním šanci, takže jsem se rozhodnul chvilku počkat na lepší situaci. V tuhletu chvíli jsem měl 2 nepřátelské skupiny a obě 2 byly zády ke mně. V podstatě jsem si mohl i víc dovolit a rozhodnout se, po které skupině půjdu jako první. Jelikož nás spíš ohrožovaly ty na pravé straně, tak jsem se rozhodl jít nejdřív po nich. Jsem byl tady celou dobu. Za mě přišli, takovýhle kousek ode mě byl. Druhý týpek byl schovaný někde v houští nahoře. Nakonec jsem ho zahlídnul za jedním ze smrků. Ukázal jsem ho spoluhráče, který se ke mně přidal, protože jsem se bál, že ho se sokomem neprostřelím, a on měl dlouhou zbraň. Mámo. Už je tady budou. Teďka oni se rozdělili. Až mi na dlouhou stranu, tak je poběhne. Mám takový tušení, že toho jen tak nezabiju. Tak jdi, pěkně odejdi, čau. Dostal stří už. Mám? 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 Ty vole. Hey, Mom. Mom. Ty to neslyšíš? Jak ti to pleská od tutu? Tamhle třikrát, na druhé straně. A tady taky. Co? Až asi po 4. ránu a teďka taky. Teď si tady utek a vrátil ses. Jo, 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 jo.